V dnešním videu se podíváme na jednu zajímavou kulturu mladšího eneolitu, nazvanou podle typického artefaktu zvoncovitého poháru. Kultura zvoncovitých pohárů se u nás vyskytovala v mladším eneolitu a byla rozšířena od Irska až po Karpatskou kotlinu a jako jediná z pravěkých evropských kultur zasáhla až do severní Afriky. Bohatě zdobený pohár nebyl jenom hezkým doplňkem domácnosti, ale nejspíše sehrával významnou roli během picích slavností. Takové slavnosti pravděpodobně pořádal kmenový vůdce s vysokým společenským postavením a k hodování byli zváni muži z jeho družiny. Že byla tato záležitost čistě mužská, nám ukazují archeologické nálezy. Typické zdobené poháry se totiž nacházejí převážně v mužských hrobech, společně s další typicky mužskou výbavou, jako jsou chrániče zápěstí při lukostřelbě nebo přívěšek připomínající luk. Muži byli nejspíše pohřbíváni s kompletní lukostřeleckou výbavou, ovšem materiály, které podléhají zkáze, jako například dřevo, se v našich končinách bohužel nedochovaly. Dalším artefaktem z mužských hrobů jsou malé měděné dýky, kterým se přisuzuje spíše symbolický charakter, než že by se skutečně využívaly k boji. Měď se totiž v této době stala nově objeveným a žádaným materiálem, který se do vzdálených konců Evropy šířil společně se zvoncovitými poháry. Mužské a ženské pohřby se od sebe výrazně lišily. Muži byli do hrobu ukládáni na levém boku hlavou k severu, zatímco ženy na boku pravém hlavou k jihu. Ženské hroby nám odhalují šperky a ozdoby, kterými se pyšnily ženy této kultury. Kostěné či jantarové korále nebo záušnice. Ozdoby, které se zaplétaly do vlasů. Ani zde nechybí keramická výbava. Není však tolik honosná jako mužský zdobený pohár. Jedná se většinou o různé misky, koflíky nebo hrnce. Někdy archeologové odkryjí hrob takzvané Amazonky, ženy, která byla pohřbena s mužskou výbavou. Zda byly tyto ženy opravdu bojovnice, nebo jejich výbava odrážela význačné společenské postavení, však stále zůstává záhadou.